Ahoj, Tondo. Ahoj, Tome. Povídej, jak se těšíš na box? Tak já se těším moc, protože jsem měl tu čest tady před rokem sám zápasit a vím moc dobře, že tenhle ten gala večer stojí za to. Právě nám vstupuje Tomáš Vyda s krásnou nástupovkou, kterou jsem mimochodem měl i já na zápas. A takže jsem se těšil moc a hlavně kvůli tomu, že tady je hodně olympijského boxu. Byli do 57 kg v juniorech pro rok 2022 za Kudlačem Hradec Králové, Tomáš Hvězda. Je tady hodně olympijského boxu, který já mám mnohem radši než ten profesionální, protože je takový svižnější, rychlejší, má to tempo, je to na 3x3 minuty. Jeho soupeřem bude za Viper klub Česká Lípa. Kluk, který získal bronzovou medaili také na tom samém šampionátu. Kluci spolu neboxovali, protože Honza Sýkora šel ve váze bantamové, což je váha do 54 kg, takže o váhu níž, ale klidně si to přijde dnes s Tomášem Hvězdou rozdat. V rohu modrém, Jan Sýkora, Viper klub Česká Lípa. Takže věřím, že fanoušci aktivního a svižního boxu se přijdou v těch prvních 6 zápasech na svůj. Já myslím, že se přijdou na svůj teda i v tom profesionálním boxu, protože zase na druhou stranu 3 zápasy budou 4x3 minuty. Takže to je takový, dá se říct, že to je vlastně to samý skoro. Vlastně 3x3 nebo 4x3, to už není taková změna. Určitě. Zas na druhou stranu si myslím, že v tom olympijském boxu se ty statistiky nikde extra nevedou a nejde borcům o tolik, co se týká té kariéry, takže očekávám, že v tom profesionálním boxu to bude přece trošku opatrnější výkon. Rozhodně, je pravda, že v těch amatérech já jsem měl třeba sám ze sebe taky asi 3 registračky, takže no, se to ztrácí trošku. Jasně, to je taková klasika. Mimochodem, ty jednoho z kluků znáš? Je to tak, znám Tomáše Hvězdu. My jsme, nejsme ze stejného klubu, ale já jsem z Pardubic, on je z Hradce, měli jsme tu čest párkrát spolu spárovat. A hlavně ho znám už odmala, protože já jsem hlavně trénoval s jeho bratrem Pavlem Hvězdou, který je tady vedený jako trenér. To je taková zajímavost, že... Který z nich to je? Tomáš je ten blíž k nám, s bílejma teplákama Octagon. Ten, co se na tebe teď usmál. Jo, přesně, to je on. A to je borec, který zápasil i v MMA, prošel si postojovýma disciplínama, takže to je taková zajímavost, že má bráchu v rohu. Ale teď se pojďme věnovat jeho bráchovi v ringu především. Pánové, těším se na ten zápas, znáte pravidla, jste skvělí boxeři. Žádné rány pod pás, pozdravte se. Jak to bude vypadat? Jsem na ten zápas hodně zvědavej, hlavně z pohledu Honzy Sýkory, který vlastně po půl roce, nebo po půl roce, vlastně po dvou týdnech jde ve váze o 3 kila výš. No protože, a to máš taky měl vyhraný turnaj teďka za sebou, takže já si myslím, že oba dva borci budou rozboxovaný a bude to ten pohledka od začátku. A krásná zadní od Tomáše hnedka na úvod. I zvedák tam poslal na cestu pryč z klinče. No a začíná to přesně tak, jak já jsem avizoval na začátku. Nesmíš fandit, jo? Nezapomeň. No jasně. Neutrálně. Zcela neutrálně. Dneska zadní teď. Sýkory. No, ale teď... No, ale oba dva borci trefují tady při té levý měně. Nemáš se s ním. To teď promáchl. No, hnedka od začátku už nám to sklouzalo do takových přestřelek. No, pěkná výměna. Tím Tomáš potvrzuje, proč je úřadujícím republikovým šampionem. No, ale pěkně se dívá, Honza mi přijde, že to zase naopak střílí hodně naslepo a nedívá se, hodně se předklání. No, ale to tempo je vysoký, hnedka od samého začátku. Ta přední Tomášovi hodně chodí. Teďka tam trefil 3x za sebou a nabíhá si hodně dopředu. Na prvního kola zatím teda jasně domina, nebo teda vlastně drží Tomáše. Je to tak, hodně dobře míří ty údery, dívá se a má přehled. A další spodek. A takový pasivní dvoják ze strany Honzy. Honza se hodně teďkom bají a ten spodek znova. A máme tady první knockdown. A je teprve polovina prvního kola. Nebo něco za polovinou. A vypadá to, že bude konec. Je to rychlý konec. Tomáš podle mě potvrdil roli favorita. A předvedl nádhernou spaněvou jízdu, si myslím. Tam jako od samého začátku to měl v plný režii a trefil, co mohl. Mára si kolem nás šel sednout a zase se zvedá a jde do ringu. Tam trefil opravdu skoro všechno, měl lepší přehled a hlavně lepší oko, podle mě rozhodlo v tomhletom zápase.
Trefil krásně. Přesně na ten solar, co nemá nikdo moc rád. Teda. Asi no. Si to taky párkrát zažil, že jo? Já několikrát. Dámy a pánové, v boxu občas rozhoduje jeden úder. Tohle byl hodně tvrdý úder na spodek. Chirurgicky přesný výkon bych to nazval. Je vidět, že má ještě... Dámy a pánové, dovolte mi do ringu pozval pana Krištofa Tintera za společnost HK Clean. Dámy a pánové, v tomto utkání vítězí KO na spodek v prvém kole za Kudlak Gym Hradec Králové. Tomáš Hvězda!